večer, děkuji všichni. Děkuji všichni, dobrý večer. Dobrý večer, děkuji všichni. Dámy a pánové, dovolte mi, abych dneska výjimečně v úvodu zmínil pár slovy Karla Hřmánka, který nás před několika dny bohužel opustil. Byl to vynikající herec, což všichni víme, nejen svý generace, ale svý epochy a celý český herecký historie. Ale byl to taky principál, který založil tohle divadlo a tady, kde stojím, od roku 1991 hrál. A vždycky, když se mluvilo o divadle, tak říkal, že hlavně chce zaujmout a pobavit lidi. Myslím si, že když se o stejný pokusíme poctivě my, Karel tady s náma bude pořád. Pan Odvárka je tady. Zrekreovaný, nádhera, ne? Vypadáte výborně. Plně mladionkej takové. Jsem chvíli myslel, že přišel váš syn. No. Tak uvidíme, jestli nám to tam skočí. Opilý řidič na Třebíčsku srazil ještě opilejšího cyklistu. Takhle vymlátěj navzájem na té stezce. Oni na to mají ten proužek, aby si tam dělali, co potřebujou. Mladík chtěl v Brně pomoci dívce a půjčil jí telefon. Ta si ho dala mezi prsa a odešla. Takový moravský přístup trošku. Tohle je taky dobrý, tady je jméno toho závodníka dole a nahoře napsal komputeru, prosím tě, vyber nějaký silnější heslo. Tam je arma, no to nepřečtu, to jméno. Čtenářka Petra hodnotila svoji dovolenou u moře. Voda neměla barvu moře a byla málo slaná. Tak vyměňte moře, když tam jede, no. Když vyhazujete nesnědené jídlo, nejdřív se mu omluvte, doporučují vědci. To zkusím, to bude někdy nadlouho. Promiň, jogurte, ale je mi to líto, bůčku. Ženu z Brna zastihl porod na slovenském koupališti, dcera má na 10 let vstup zdarma. No, prvních 5 let si to neužije teda. Policisté na Vysočině řeší zmizení plastového kolegy. To je ten umělej policajt, tomu jsem naletěl mockrát. A někdy je s dalekohledem a já brzdil jak blbej a pak jsem projel kolem tohohle panáka. Kdo si hraje nezlobý pes, pouštěl lidem míček z balkónu, ti mu ho házeli zpátky, no tak to si tak dovádí. A tohle je výborný, to vám rád ukážu. To je prosím vás iránský televize, až to tam skočí, pokud to tam skočí. Abyste viděli, jak vypadá přenos olympijských her v iránské televizi. Ale zatím to tam nehraje, tak snad to půjde. Bude to? Puste to. Tak ať to pustí zvuk. Jo, to je ono. Tak se prosím. Podívejte, oni musí tak. Tohle je gymnastika, prosím vás. To je nádhera, ne? To je úplně jiný zážitek, než co máme my. Tak, to by bylo všechno. A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho olympijského vítěze Martina Fuchsu. Martin Fuchsa, on je šampion šampionů, vyhrál teda. Já jsem věděl, proč nemám večeřet. No, chcete na to lžíci?
No tady máme, podívejte, máme takovou malou vidličku, ale můžete si během rozhovoru dloubat, když budete mít chuť. Děkuju. No. Já už mám po sezóně, takže si můžu dovolit. No, ale počkejte, abych to měl upřesnit, vy jste teď čerstvý olympijský vítěz, ale vy jste trojnásobný mistr světa? Trojnásobnej. A mistr Evropy 12-násobnej? 12-násobnej, no. A nenudí vás to už? No vůbec ne, já jsem vlastně všechno tady to získal předtím, než jsem získal tady ten titul. Vlastně jsem vám přinesl i ukázat medaily. Určitě jste viděl nějakou zlatou olympijskou, ale z Paříže možná ne. Takhle, oni mě to většinou dávají. Tak to já asi nedám, ale aspoň ukážu, co? No tak dobře, jo. No ale... A vy, no. Jste jako první takovej, no. Já to totiž sbírám. No, jako já taky, ale je to moje první, no, tak já bych si rád nechal. Já vím, já nemám žádnou, tak jako, kdybyste byl trošku kolegiální, dámy a pánové. Prosím vás, a tady je takový odznáček. No, vlastně tady takhle anglicky píšou, že abych nemusel furt jako nosit tu medaily na krku, že jo, takže bych si měl připnout ten odznáček a ten vlastně bude se mnou furt, no. Ale... No a proč by byl s váma, proč by nemohl být se mnou? Můžeme se na to asi domluvit. Mě bude stačit možná ta medaily. Já bych mu říkal fuksáček. Jako vlastně asi možná, proč ne, klidně. Jo. Ale to je krásně, tak to je opravdu obdivný. Mimo jiné, já jsem ten váš závod viděl, já taky všechno neviděl, ale ten váš závod jsem viděl. Jednak to bylo úchvatný a jednak byl výborně komentovaný tím komentátorem. Teda, oni ty komentátoři České televize se mě zdají opravdu výborní všichni. Ale tenhle ten byl výborný ještě v tom, to jste to asi neslyšel, vy jste měli jiný starosti, když jste jel. Já jsem si to pouštěl potom a viděl jsem to s váma, no. Jakože bylo to příjemné. A jak ho zval Máťo? Jo, tak mě vlastně říkají v tom rodinném kruhu takhle prostě zrovnělině a nějak se to pochytilo. Bylo to krásný a on byl úplně plný emocí. Já teda taky, mě už se vůbec nemohl slyšet. Ale bylo to obdivuhodný. Na druhou stranu, to je na 1000 metrů, že jo? Přesně. A vy jste kdysi předtím jezdil 500 nebo co? Jo, tak ono vlastně ještě za éry třeba Martina Doktora nebo mýho taťky, který byl na olympiádě v Atlantě, tak se jezdil právě 1 km a 500 metrů, ale nějak po roce 2008 se to začalo skrouhávat a nám už olympijský byl jenom kilometr, vlastně kde padlu já sám. A plus jsme ještě jeli vlastně s bráchou, který je tady v hledišti. Dobrý den, vy tady máte víc členů rodiny, že? No jasně, oni se přijde na mě podívat, co jsou moc. Naše úcta. A takže jsme jeli ještě společně vlastně tu 500, no ale ve dvojici. Počkejte, a stejně tam, pro mě je to trošku záhadný ten sport celý. Zaprvé, káno je sama o sobě. Převád. Potom. Teď už chápu, co je pro vás motor při tom závodu, hele, že chcete tu medaili, no. Ale já jsem párkrát jel na kánoji, jo. Já jsem slyšel na paddleboardu, že jste taky jel. Na paddleboardu jsem taky jel. No, tam jsem ale si způsobil invaliditu, achilovou šlachu, protože já jsem měl problémy udržet rovnováhu a Ivanku to tak těšilo, že jsem jí chtěl co nejdýl pobavit, až jsem se oddělal. Ale to je můj životní příběh vlastně v kostce. No, ale ne, tak ano, pro mě byl vždycky problém vlastně udržet to rovně, protože jsem vždycky udělal tadyhle tím pádlem a pak jsem musel z druhé strany, byla to taková divná cesta, dost mě to zdržovalo, že to nešlo rovně. Jo. A tady jsem koukal, vy to děláte na jednu stranu a jede vám to rovně a do toho vy máte ale jinou kánoji, to je nějaká vachrlatá kánoje. Je vachrlatá, moc mě mrzí, že ji tady nemůžu mít sebou, že mohl byste si to zkusit, někdy možná do Nymburka dorazíte. Ale přesně, já padlu jenom na jednu stranu a vlastně, že jsem přinesl to pádlo, je to pádlo, ne veslo, taky důležitý říct. A my ho vlastně takhle, když pádlu, tak na každém záběru ho takhle lehce povotočíme a tím pádem tu loď jako řídíme. No. Je to, že na konci se tak jako zavrtíte. Jo, že se říká, že se dá jako kontr. Možná znáte to přirovná. Kontr tady, znám dobře. No. To slovo. Kontr znám dobře. Jo, tak tohle vlastně děláte a tím to jako jede. Tím to srovnáte. No dobře, ale ona je hrozně taková... Vratka. Vratka, že jo. A to je proč, aby to rychle jelo? Asi aby byla rychlejší, ona je hodně úzká. Počkejte, my máme tady nějaký video z toho vašeho tréninku. Jo. Jednak tady máme to video, jak to učíte ve molu, že jo? Tohle je ono, to jak to učíte. Jo, to je vlastně ještě trošku širší, protože jsem nevěděl, jak na tom jako Karol bude. A takže je trošku širší, než mám já. A ty vlastně tím pádem, jo, ale to je jako by tvůj poměrný bod, takže nejlepší prostě takhle tu vodu, my říkáme hladit, víš, a
Tady ho to učíte teďko. Jo, jo, teď ho učím hladit si vodu. Hladit vodu. No. A mluvím prostě takhle, co se omlouvám. No, tak on je silák, on by měl jít rychle, ne? Jo, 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 já jsem si to myslel. No, tak já se držím rukou, ne? Já jsem On je zvyklý na klec, teda okolo. No, tady už vlastně, jo. Ale vidíte první chybu, že si špatně jako chytnul tu hlavičku, ale pak se hnedka opravil. A ho vlastně jako... No, tak... Ale jakože tady to už bylo fakt super, jako moc lidí neudělá takhle dva záběry, takže je vidět, že je sportovní. No ale zmizel to... tam z chutí, jako. Vypadalo to, že byl šuřený. A pak máme druhý test nějakého tréninku, tady video. To tam myslím, tadyhle to je váš... To je můj děda. To je váš pan... Vlastně trenér. Váš trenér, váš dědeček. Aha. A on vás tady trénuje a něco na vás volá za pokyny. Jo, to jsou vlastně různý pokyny. Tady říká 76 a to je vlastně kolik záběrů uděláme za minutu. Že my jezdíme jako tréninky tempový třeba na kilometr, to se jde kolem 60 těch záběrů. A jak on to počítá ty záběry? On má takový stopky. Aha. A každý čtvrtý záběr to nějak zmáčkne a ví to, no. A tady upad bon, ale. Někdy se to nepovede. Je tady s námi? Dědeček tady není. Není, není. A tady to teda... To... Čím si z toho, co se stalo? No, protože dát si rozbilo trošku na Ale ne, na druhou stranu, tak jako v síle to není přece, nebo je důležitá, že jo, to není možný, jako že by slabý byl dobrý. Takhle. Jako může být taky slabý dobrý, že to je hodně o té technice. To by mě zajímalo teda. Že to hodně o té technice pádlování, no, jak my říkáme, jak cítíte tu vodu, jestli rozlišujete, jestli je prostě těžká, lehká, takovýhle věci. Ale já jsem spíš třeba takový silovější typ, že rád jako si zajdu do té posilky a že rád tu jako vodu cítím. No dobře, ale to těžká, lehká, lehká, jako jak těžká, lehká? Těžká voda, to je v atomový elektrárně, ne? Nebo... No. Já třeba trénu na Labi, a to je takový jako lehce špinavější, tak no dobře, mi přijde, že je těžší prostě ta voda. Ona je těžší jako svinstvem, jako. No, já si to myslím. Já neznám samozřejmě. No ne, ale tak to je takový výraz, těžká voda, lehká voda, jako to se také říká, že? Jo, mezi kanoistama se to říká, no, že těžká, jo, lehká. Že... A co je taková lehounká voda? Hodně lehounká. Třeba my máme závodní kanál v Račicích, to je kousek vlastně od Mělníka, tam závodíme, jak my, tak veslaři. A tam je relativně jako čistá a i pro mě jako nějakým způsobem lehká. No. Takže já, když přijedu z toho Labe do těch Račic, tak je to pro mě takový jako lepší, že jsem na té lehčí vodě, že jsem víc natrénoval na té těžší a pak jsem si přijel za závodit na tu lehkou. No a teďko... To je zajímavý. Tam je teda krásný v tomhle sportu aspoň to, že vidíte, jak jsou na tom ty druhý, že jo? Já se snažím moc nekoukat, jako, ale tak nějak periferně vidíte. Naštěstí na olympiádě já jsem moc nikoho neviděl, že všichni byli za mnou. No to se nedivím, no. Tak to bylo jako super. Vy jste potřeboval mít zpětný zrcátko vlastně. Jo, jako sešlo se to hezky, no. On měl brácha den narozeniny, tak jsem říkal, že mu musím dát. To bylo krásný, no, ale stejně tak je to, čím to je, že jste tak dobrý? Jo, no tak jak jste vyjmenoval ty úspěchy, tak tady ty všechny jsem vlastně získal před tady to medailí. To byla vlastně dlouhá cesta. Že jste tak dobrý. On vlastně začal děda s tím sportem, jako vybral si tady ten sport pro nás. Nejdřív byl jako první svěřenec jeho taťka, s kterým se jako dostal na olympiádu, no a pak nějak jsme to jako převzali my s bráchou. No, ale že jste to převzali dobře, to kde kdo převezme a je 95. Jasně, ale... chápu, no. Asi že... dobrý systém, no, má proto cit, proto trénování, on je hrozně takový sečilej, že si furt něco čte, jako v jeho věku, furt no, ale musí zajímá. To být ještě synergie toho, ty síly, ty dovednosti, ne? Nebo co? Možná i nějaký talent tam třeba, no, od talent rodičů, tam bude, který taky. Jako taky pádlovali a pak jenom jako to... A vy jste už jako malej třeba si takhle dělal, když jste byl v kočárku nebo tak? Vůbec ne, vůbec ne. Já jenom, jestli to není ještě geneticky přenosit. Mě naopak samozřejmě klasika jako puberta spíš, když tak pojď na tu kanoistiku, tak já říkám, ani náhodou, jako nejdu tam, že jo. No, takže já jsem spíš tak jako hokej si hrával. Jo, jste začínal s hokejem, jo. Ale pak jste nakonec se nechal trošku přemluvit. Jo, ta parta lidí mě tam chytla, že fakt jsme tam byli jako kámoši. Přesně, u té vody je to takový fajn, všichni si tam tykáme. Tak ono se říká, že to jsou jedny z nejnáročnějších sportů, všechny ty. Já myslím, že všechny sporty jako obecně jsou náročné. Obecně, ale ty vodní, ty veslařský a kanoje a kajaky, že to všechno je. A já jsem koukal tady, jak vy jedete, tak vedle vás jede na kajaku, že jo? Mm-hmm. A jo. Proč? Proč jede na kajaku vedle mě? Vlastně spolu trénujeme, no, že to je vlastně jako Michal, který k nám jako přišel a
On přišel s kajakem k vám? Přišel k nám s kajakem. A řekl, přesně. Já mám kajak, rád bych si vedle vás zajezdil. Jo. A třeba ze začátku nebyl úplně tak dobrý, když k nám přišel no a teď to postupem času jako se on zlepšuje. Kretka, no. Já jsem ho jako předjížděl a teď už on jako předjíždí mě, no bohužel. No, no tak protože on jede tohle. Jo, jo, to by mělo být rychlejší. On má obouruč. No. Obouruč, přesně, já mám jednoruč, no. Je to tak. No, ale tak úspěch to je velkolepej, že jo, olympiáda. Jo, tak jako pro mě jo, já jsem vždycky tak nějak o tom snil, že minimálně tu jako olympijskou medaili, že bych mohl přivést, ale každý jako sní o tý nejcennější. No to je jasný. Zlatá je prostě zlatá, tak jsem rád, no. Že to vyšlo. No. Sice až na třetí pokus, ale jsem jako radši. No a pak teda kolem vás bylo živo kvůli těm nechtům, co jste tomu říkal? Jo. Proč jste si je hned složili, to tady budeme ukazovat. Jo, nechtům, jo, tak super, tak ale prostě sportovec dělá různý věci, aby no, se úplně nestresoval. No. Tak já jsem si jako namaloval nechty a mám no, se to líbí, ne? Mně se to líbí, no. Jo, no, no. Proto já jsem si něco pro vás přines. Jo, medaily, ne, nechty, jo. Ne, ale kdybyste chtěl, tak můžeme jako tak. Jo, že se nalakujeme navzájem, jo, nebo já co? Já to mám tady zlatý, podle té zlatý medaily a taky jsem vám vzal zlatý, tak kdybyste chtěl, tak klidně a žena vám to určitě pochválí večer. Tak kdybyste chtěl, tak můžeme jeden prstíček. To si představuju těch tak, že já bych si to udělal tady, až přijdu domů, tak i už je řekne, nebyl u tebe fuksa? To by byl ideální případ. Ale ne, ale mě zaujalo, že to tak lidi vzrušilo, že jo? Protože to taky tak beru, tak to jsou takový talismani. Jo, nebo jo, přesně tak. Vlastně to vzniklo čistě jako pro štěstí. Nic jiného v tom nebylo, že já jsem si to udělal před nějakým závodem, ten závod jsem vyhrál. No. Říkám olympiáda, tak si dám všech 10, protože chci mít strašně moc štěstí, no. Já to zkusím. A nohy nemám, ale. To třeba nohy za 4 roky. No tak to až budete potřebovat víc štěstí, ale já si říkám si také třeba namaluju nechty a vsadím sportku nebo něco a jo. Kdyby to vyšlo, jak se zlakuju k nepoznání. Jo, jo. Ale zaujalo mě, že to tak jako vzruší lidi, nebo tak ono to asi tak nevzrušilo, to vytvářejí ty sítě. A no, tak asi u chlapů to není, asi v dnešní době ještě jako úplně normální, ale no, na druhou stranu jsem to už viděl už jako to někde, že. Tetovačky máte nějaký? Jo, pár. Jo, pár. Ale kolik toho máte asi? Jo, já nevím, třeba 5 tetování. 5, jo. Jo, jo. Taky pro štěstí nebo jenom pro provoz? Já jsem si dával tetování vždycky, když jsem vypověděl nějaký závod. Tak no jo, tak vy to máte blbý, že hodně vyhráváte, tak jste celý. Pak jsem o toho musel odpustit, no, když to řeknu. Pak už to nebylo kam dávat, že jo? Ne, to já zase tohle toho opravdu nemám. No ne, a teďko, ono se vám nedlouho před tou olympiádou narodila dcera, že jo? No, vlastně, no rok před olympiádou, roka. No tak to by se člověk mohl obávat, že jste klesnul v tréninkových dávkách nebo tak, jak to bylo? Já jsem v nich třeba klesnul, ale třeba mi to pomohlo, že já jsem měl takový nějaký jako únik, že občas jsem jako na tu kanistiku podle mě myslel až moc, jo. Že i když jsem jako netrénoval a třeba mi to pomohlo, že jsem šel hezky jako s kočárkem, mohl jsem se věnovat jiným věcem. A vlastně já jsem vyhrál mistrovství světa pár měsíců na to, co se vlastně Emily narodila a to, že jsem to dotáhl ještě do té olympiády, si myslím, že je krásný a těším se, až no. To jednou budu vyprávět. No. No to je krásný a to máte, no to se napíte. Já teda můžu vyprávět, jak jsem jezdil s klukama v kočárku a myslel jsem na kanoistiku, no ale celkem to nikoho nebude asi zajímat. No a teďko, když se takhle vyhrál, tak vy máte ještě pár let na to, abyste vyhrával, ne? Tak mě je vlastně 31 a co takhle sleduju, tak jsou nějaký olympijští vítězové, které mi jako 35, 36. No do 40 některý. Jo, no. Klidně, ale já to jako takhle nějak neřeším, ne. Jako, ať mě to nějak prostě bude bavit. Asi, tak to nějak dělat budu, ale nepřemýšlím nad tím, jako že by. A kdybyste to nedělal, tak co byste dělal? No, se mě neptejte, prosím. No to jsem se právě zeptal no. Už, takže to je pozdě. Já nevím prostě, no, já se věnuju tomu sportu jako tak nějak od dětství a i v té škole jsem jim tak jako naznačoval, že prosím, mohl bych spíš jít na ten trénink, než na tu zkoušku. No, to je jasný. Ze začátku mi to jako úplně moc nepovolovali, ale pak jako pochopili, že úplně jako škola není asi ta cesta a pustili mě a za to jim jsem teďka vděčný hrozně moc. No a vy byste mohl dělat něco kolem toho oboru, kde jste tím pojmem, ne? Jako kolem kanoistiky, lodí nebo něco. Nabízí se to sportu. A samozřejmě většinou všichni jako jsou pak trenéři nebo tak, ale no. Tou cestou se já zatím asi jako úplně nechci vydat, protože ne. Ten trenér má vlastně skoro stejný život jako ten sportovec, protože jste furt na soustředěních, nejste s tou rodinou a tak. Tak můžete prodávat lodě aspoň. Uvidíme, no. Jako zatím nemám tuhle cestu. Tak proč by nemohl prodávat lodě, jako. Vidíte, to se rozesměje, no. Mi nevěřej prostě, že bych mohl. No, ale, no ne, tak druhá věc je v tom oboru, kde jste pojmem samozřejmě, je šance na lepší komerční pozici, než když začínáte někde úplně znova, no, ale tak to mě tak jenom napadlo. A druhá věc je,
Ono taky fyzicky musíte být v dobrý dispozici, že jo, kondici. Jo, tak to je, ty kanoistice nepatří samozřejmě to, že já se jenom pádlu na té lodi, no. Ale jakože posilujeme, běháme, v zimě jezdíme na běžkách, chodíme plavat, že máme toho fakt jako hodně takový rozlet a to mě na tom vlastně i baví, že to furt není čistě jenom o tom pádlování, ale že jako umíme i jiné věci, co se týče toho sportu, no a doufám, že nejenom v tom sportu, no. No ne, tak a ona na druhou stranu, Češi mají hodně rádi řeky, jezdějí na těch, tak tam něco by se našlo pro vás určitě, nebo najde v budoucnosti. Jo, já úplně jako tady ten vodácký jako lifestyle asi nemám rád, jsem nikdy nesvítil. Takový jako, suchozemský, jako jo. No, jako ne suchozemský, ale prostě k tomu vodáctví patří jako i jiný vody prostě, co se jako občerstvujou. No. A já úplně jako tady na ty jako věci nejsem, že se spíš snažím jako makat a tady to dávat jako na stranu a nechávat si to třeba po nějakých jako úspěších. No, no dobře, makat. Teď máte chvíli volno, ne po té olympiádě? Chvíli volno, jo. Přesně tak. Já jsem se vlastně včera ráno vrátil z Uzbekistánu, kde jsme ještě měli vlastně jedny závody. Aha. A teďka máme celý září, říjen, tak nějak volno. No to je krásný. No. Takže to máte jako úplný volno? Jako můžete opravdu celý den nic nedělat? Jo, můžu klidně celý den nic nedělat, ale jako ono je to vlastně horší, no. Že já se těším vždycky po té sezóně na to volno, ale jsem pak z toho víc unavený, než když jako trénuji. No. Že když člověk pak trénuje furt a pak najednou si dá úplný volno, tak je to pro to dělo asi jako horší. No, no tak ono, když máte dlouho volno to, a nepřerušujete to volno něčím, tak si na něj zvyknete a je to dobrý. No, no. A nesmíte spanikařit a udělat třeba 20 kliků večer. Musíte opravdu držet, jako. Jo, no, to říkne, já se nebrbni, jako k tomu. Savec má ležet, že jo. Jo, jo, to jako zase dokážu tady, jo. Občas si odpočnu. No, ale taky je to ohromná zátěž, takovýhle vrcholový sportovec pro tu rodinu, pro vaši paní, že jo. Mm-hmm. Ruku líbám. A vyžadujete pochopení a trpělivost a... Já doufám, že to pochopení a trpělivost, jako tady... No tak minimálně rok po té medaili to bude klapat. Když tak to vždycky můžete vytáhnout. A co tohle? Jo, to, tady to u nás nepřijde. Tohle tě jedno, nebo co? No, ale... Je to nápor na tu rodinu, ne? Jako z jaký stránky to myslíte? Jako nápor? No, že jste furt někde s pádlem? No, tak věřím, že se o tom asi jako... Teďka, jak máme tu malou dceru, tak je to asi určitě... Těší, jo, říkáte, ale my máme hodně babičky, dědy, který nám jako pomáhají a za to jim taky jako patří velký dík a já doufám, že já ten sport nebudu dělat do nekonečna, tak doufám, že pak ve zbytku toho života to budu nějak moc vrátit, vykompenzovat tady to moje neúčastnění být doma. To no ne, tak ale druhá pravda je, když to má takovýhle výsledek, pak se to dá pochopit. Jako. Doufám, že to je pochopit. No. A pak jsem koukal, že jste jeli i s bratrem, že jo? No tak tam máte další možnost, že ještě budete možná úspěšný tam. Jo, my jsme s bráchou vlastně byli, my jsme byli už v Tokiu, tam jsme byli 10. a tady v Paříži jsme byli 7. Vlastně nějakých 6 desetin, což je kousíček od té medaile, že si říkám, že jsme tam měli trošku víc štěstí, že to mohlo jako zacinkat i dvakrát, ale to je kdyby, to jako ve sportu neplatí. A samozřejmě, no, brácha je o pět let mladší a kdyby se nám to povedlo. No a jak to je tak, když jezdíte dva na té lodi, jsou tam hádky někdy? Tak jako, vy máte sourozence? Ne? Já? No. Já mám 4 a nikdo nejezdí na žádný lodi. No, ale... My jsme tak se lodím radši vyhnuli. No, tak znáte ty sourozenecký občas jako... No ne, tak to u nás by byl Potěmkin akorát. No. Jako... Ale my, čím jsme starší, tak mi přijde, že máme jako oba větší rozum a jsme jako takový větší parťáci. No, do určitýho věku člověk rozum bere, pak už ho zase ztrácí, ale je tam určitý období, kdy ho chvíli má. Ale no ne, tak hádky, že, co jsi tam dělal, nebo takový to nebo tak nedělej to takhle. Jo, tak celkově, jak mě trénuje ještě taťka s dědou. Že, a ještě taťka s dědou, byste v tom vlastně celá ta chlapská část taky zaměřovat. Jo, tak já úplně upřímně jako nemám nikdy problém jako je poslat do prdele, ale samozřejmě jim patří... A to je rozumný, no. Ne, tak jako já vím, že je to špatný, to byste... že se to nesmí jako dovolit k rodičům, ale tam je prostě taková emoce, když mi to na trénink... Když hele, tak co ne? No víte co, já třeba jedu úsek a on mi to změří o vteřinu jako jinak. Tak to já nedávám. No to je úplná prdel. Jak si to může dovolit? To bych šel normálně domů. Tady máš pádlo a jdu domů. O vteřinu. No jasně. No to je dneska to hodina ve sportu. No jasně. To je odpoledne ve sportu, že jo? No jasně. Vteřina. Šišmarja. Na 100 vteřina, to je start a cíl už. Jo.
No tak já jsem někdy takový prostě emotivní, ale pak vychladnu hnedka a omluvíme se jako v pohodě. Jsem rád, že oni to jako berou. A... No tak ono je to u vás krásný, že to má takovou tradici. Že to je dědeček, otec, víš, jo? Jo. No dcera snad nebude, ne? Uvidíme, jako... Já to nemám takhle, jako že by musela, ale určitě se jí budu snažit jako víc ke sportu. No, koupíte jí malou nafukovací lodičku nějakou. Tu už dostala. Dostala, no už, ta. Nebo takhle, já jsem jí dostal, ale samozřejmě posadil jsem tam do ní jí, to je jasný. Ale spíš taková sranda, no. Jo. Uvidíme, co z ní bude. Ne, ale tak je to obdivuhodný a myslím si, že dokonce možná právě to, že máte takový rodinný zázemí, že to je kus toho receptu. Jo, já si myslím, že hodně, aby jako rodiče podporovali ty sportovce. No ne, ale oni dneska jsou tyhle manažeři a tyhle ty střediska, centra a tak dále, ale ona, rodina, to je jiná síla někdy. Jo, já samozřejmě taky mám jako nějaký manažery a to středisko, já vlastně jezdím pod Duklou, takže jsem jako ještě profesionální voják vlastně, takže, ale mám jako dovolíno, že nemusím být tady v Praze, ale že trénuji u sebe jako doma, odkud pocházím. Jakou máte hodnost? Praporčík. Já nemám vysokou školu, takže... A já mám modrou knížku. Taky cesta. Já bych mohl dělat kanoistiku celý den, každý den. Ale není prostě... A tak já vás rád uvidím v Nymburce. My máme takovou nejlepší loděnici na světě. Takhle, já se teď nechystám nejbližší. Ne, ale ne. Klidně vás rád nestačil uvidím. Nestačil ten paddleboard podělaný. No. Pak se ukázalo, že byl blbě nafouklej. No. No tak já vám tu kánu, ona se nedá nafouknout, ona je teda celá z karbonu nebo z laminátu, ale připravím vám tu nejlepší a když budete mít čas, že bych přejte. Ne, já bych potřeboval pro dva. Tak dáme pro dva, i pro čtyři máme. Já posadím mi uši dopředu a pojedu jako inčučunám. Víte co, ona bude sedět na špici a povlajou jí vlasy. A já pojedu a řeknu, tak co? A ona řekne, já věděla, že to je výhra. Budu mít zlatou, ne olympijskou, ale zlatou, třeba takovou je. Zlatou sobotu třeba. Rozumím. Krát vás uvidíme. Ale tak pane Fuchso, ještě jednou, ohromná gratulace. Děkuju. Ohromný vděk, nejen vám, ale i celý vaší ctěný rodině. Martin Fuchsa. Děkuju. Martine. Děkuji. Já už se stydím trošku. Jo? Jo. Děkuji. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Eva Burešová. Eva Burešová, herečka, zpěvačka, určitě ji znáte a pokud ne, tak se podívejte, co všude všechno hraje a zjistíte, že hraje hodně a všude. A teď bude dělat ještě porotkyni hodně, že jo? Ano. V talentu a v nějaký ještě jiný soutěži. Budete hodně porotcovat, že jo? Ano. A to je takový trošku zodpovědný dělat ty porotce v tom talentu. Vy jste v talentu soutěžila kdysi, že jo? Před 13 lety. No, mm-hmm. A pomohlo vám to? 100% jo. Určitě. Mm. No to je dobře. A teďko Eva Burešová hraje v divadle, v muzikálech, zpívá, tančí, všechno. Mm. A teď byla na dovolený, jsem koukal v Itálii, že jo? Ano, byli jsme tam autem a bylo to skvělý. Jo? Mm. No tak autem? Jo, my jsme si chtěli zažít takový ten trip, fakt jako, že se přemysťujeme autem. Trip, prosím vás, to je výlet. A to je výlet. No, my tady budeme dávat titulky, anebo já to budu tlumočit rovno. Nebude, já budu přemýšlet předtím, než něco řeknu. No. To bychom se mohli domluvit. Jezdili jsme každý den 2-3 hodiny autem a pak jsme si procházeli různá místa a bylo to strašně hezký. Spoustu jídla, spoustu památek. No tak krásný. V Itálii je výborný jídlo, výborný památky, to je krásná země, že jo. Je. Ale prosím vás, vy máte dost zápřah a k tomu máte dvě děti? Ano. A dva syny? Ano. Oni mají teda zvláštní jména, jsem koukal, jako Hans Christian Andersen, nebo tak. No, Nathan a Tristan.
Pak ještě čekám Tristana, pana Izoldu čekáte teprve. Izoldu? Izoldu. Izoldu, pokud to bude holčička, tak to bude Izolda, pokud to bude další kluk, tak to bude propan, pak bude butan. Jo, propan, butan. Čili uhlovodíky. Ty jste... Ale, no ne, ale já jsem koukal, kolik je chlapcům? 7 a 2. 7 a 2. Uh-huh. No, 7 a 2. A jak se jmenují přesně? Ne, oni mají dvě jména přece po oku. První má Nathaniel, ne, Nathaniel má jedno, on je potom akorát křtěný a je křtěný v Itálii a tam, když jste křtěný, tak dostanete dvě další jména. Dvě, takže tady dostanete jedno. Tady dostanete jedno, tam se dostávají dvě, takže se jmenuje Nathaniel Adam Salvatore Krásný a ten druhý se jmenuje Tristan. No to takhle je. No, Honzíček toho není ani Pepíček, ale používá jenom ten Nathaniel. A druhý se jmenuje Tristan William. To vypadá, že s Českem nemá nic společného vůbec. Hmm. Podle těch jmen. Mně se to jméno líbilo už ale v základní škole. Ale jo, to chápu, když se vám to líbí, tak samozřejmě, ale je to takový nezvyklý. A, no, tak zase na druhou stranu nikdo ve třídě se tak jmenovat nebude, to bude výhoda. No ale zase musím říct, že ta doba už je opravdu úplně jiná a jeho jo, spolužáci je. Ve třídě se taky jmenují dost. No, tak se pojí ten Elon Musk, to se Buffalo posavazo, nebo jak se jmenují ty děti. To si myslím, že... To už má jako no, číslo na auto vlastně. Jako. Má SPZ-ku, no to si myslím, že to už to je trošku mimo, no, to už může být nějaká nemoc. BOMOMOXX, VBBT, nebo ta. Mě by zajímalo, jak mu říká třeba s drobnělinou. Jako asi je. Prvním písmenem jenom. Bí-bí. Bčko, pojď sem. Bčko. Ne, ne, ale tak je pravda, že to je v rámci teda jaksi evoluce, která se odehrává, jak si lidi dávají takovýhle jména, no. Myslím, že tohle jsem dostal jsem od koukala. Fuxy tady. Koukala jsem na to. Já uvažuji, že bych se malinko zlakoval. Tak si můžeme hrát na dvě nejlepší kamarádky a můžete se u toho lakovat a budeme si povídat. Na dvě nejlepší kamarádky, jo. To byl vždycky takový symbol při doma. No jasně. No, jo. Jedna si natáčela vlasy, druhá si lakovala nechty. Takový debilitky, jako. A dneska seděj a tam jsou všechny ty... Jo, ty lampičky všechny mojí. Ne, ale tam je 20 vždycky ženský. Je, no. To je takový divný svět. Já na to koukám, protože my takový nic nemáme, chlapi. Tam sedějí ty ženský a... Ale já tam potkávám tam... teda i chlapy na těch nechtech. No, kam chodíte, že tam potkáváte i chlapy? Normálně do studia, ale ono se už naštěstí jako zvedlo procento chlapů, kteří si chodí prostě na nechty, aby je měli upravený. Já byl s nohama, ale to byl teda hrozný chlap. Co to bylo? Hrozný ten chlap. Tady chlap vám dělal nechty na nohách? No, nebo no nechty, on dělal celý prsty v podstatě. A on byl nějaký asijský typ. Aha. A necitlivý teda. Jo. A bylo to, tam to lítalo kůže, všechno bylo hrozný. Mě tam odtahla Ivanka. Uh-huh. A skrvavený jsem šel domů. Takový harakiri jsme tam dělali. Tak to... Stalo to plno peněz, protože tam dělal. Měl takhle oči. A já dělal zase, že my vydržíme všechno. Pedikůra. Byla kůra, hele. Takže už nejdu, no. Si to dělám sám. Co si koupil nůžky, ale takový ty velký papírnický. Ne, ale ty ženský to vždycky pozoruju, tak tam sedí jich v řadě takhle plno a ty druhý ženy taky se tam s tím... On je to takový jako sociálně zvláštní. Ta jedna sedí a kouká do dálky znuděně a ta druhá... Všimla jste si toho? Všimla, ale já si s nima většinou povídám, anebo se koukám na to, co dělají, jakože... No to já jsem se taky u toho díval, co dělá. Já to věřím, že to musel být zážitek opravdu. No a on byl v jednom, pro oba teda. On byl v jednom ohni, jako. Ono to nějak rajcovalo se mnou. Možná to byl sběratel. To ne, ale možná předtím dělal dobytek a tohle byl první člověk, který dělal, že ho přivezli od někud. A třeba dělal kopyte a já byl první jako lidská s nechtama. Tak ze mě udělal lichokopytníka taky.
No to bylo hrozný, ale tak tyhle ty věci dneska, tady má Martin, to je trendovka, no. Mně přijde zvláštní, že se o tom mluví, jako že to je teďka nějaká novinka, ale když se člověk podívá na starší kapely, jako třeba Aerosmith, nebo Kysáky, nebo Nirvánu, tak to byli chlapi, kteří si normálně lakovali nechty a dělali make-up. Já si myslím, že to není žádná novinka. Ten make-up to taky se teďko šíří. Hodně. Jo, to je super. A některý ty kluci jsou v tom fakt skvělí. Mnohem lepší než my holky. Jako ty kluci v tom, co dělají make-up, nebo v tom make-upu, že vypadají skvěle? Obojí. Obojí, vlastně. Jo. To mě nenapadlo nikdy. On by v tom byl kus rovnoprávnosti, že bychom se ráno si uši líčili oba. No, tak jako, jasně, proč ne? Aspoň byste no, pochopili, jaký neber trend, když si řekne 5 a... No. A já bych si pozval někoho. Jako na ten make-up? No. Že by se to nedělal sám? No, aby mě udělal držku pěknou. No, okay. No, jako tak to se dělá, ne? I pro chlapa. Že si můžete někoho objednat no. Do domu, ať vás udělá? No. Teda myslím masku samozřejmě. Jasně. No ne, už se to dělá? Určitě, já nevím. No, já taky nevím. Já právě jsem si vědomý toho, že v tom nemám takový přehled, ale můžete si objednat, aby vás nalíčil, než půjdu někam na slavnostní setkání s někým, že jo? Určitě se to dá, si myslím. No, tak kadeřníci a tohle k ženám chodí běžně, protože oni je dělají celý dny tam. Jako jednu ženskou? No. Fakt? No přijde kadeřník a teď tam jsou v koupelně hodiny, že jo? A... Tak pokud přijde kadeřník a jsou tam hodiny, tak bych šla zaklepat, jestli je všechno OK. To ne, to já slyším kadeřníka. Nebo kadeřnici. Stříhám, ale... stříhám, nechoďte ne, dovnitř. Tak, ale oni spolu mluví vždycky všichni ty ženy, i herečky a tak dále vždycky. Tohle to zvedni, tohle dej tamhle, to je slyšet ten hovor takovej. Ale že se to vlastně, je to něčím spravedlivý, že se to začíná už objevovat i u mužů. Jo, jo. Že na sebe víc dbají jako a tak dále. Určitě, já myslím, že to je fajn. A zas vám to fajn? Vlastně. Jo. Tam jde o to, aby unes ještě pak třeba koš s odpadkama nebo tak. V tom make-up nebrání? No. Můžete se šeredně zaprasit a může to být vidět. No ale je pravda, že to, co vývoj přinese, tomu se stejně nezabrání. No ale on váš manžel, on je manžel už, jo? Ne. Ne partner pořád? Mm-hmm. On je kuchař, že jo? Ano, je hlasný. Šéf kuchař. Prosím vás, to musí být nádherný. Je. Fakt, to je krutý, jak si, jakým požitkem to říkáte. Já si jsem toho totiž vědoma a jsem za to neskutečně vděčná. To chápu, protože to chápu. On opravdu vaří, peče, smaží. Už neříkejte dál. Uklí a teďka ještě pro ty ženy a on to po sobě ještě uklidí. No. Jste krutá k lidem. Ale u nás jsou vždy dveře otevřené, však přijďte. No, abyste se nedivila. Ne, ne, tak to je ohromný dar pro soužití, když někdo vaří na takovýhle úrovni, profesionální a ještě rád. Jo, to jo. To je jako, se neumím představit vůbec. A třeba dělá vám takový jako gastronomický překvapení? Třeba? Dělá. On si občas na nás zkouší nové recepty. Aha. Takže... To je skvělý a on nedokáže dělat ani vlastně normální jídlo normálně. Takže i když udělá prostě, nevím, základní koprovku nebo něco, tak tam vždycky ještě udělá nějaké věci na to. A já jsem v tu chvíli fakt královna, já si to jenom užívám. A vy všechno sníte vždycky? Jo. Jo? No jo. Já jsem si dělal naděje, no. Ne. Že bych vám něco nechala? No, že bych si tam nechal misku. Ne. Ale my často děláme, my bylíme na vesnici a máme tam krásnou partu lidí. A dost často si děláme takový večery, že přima něco uvaří, pak si zahrajeme deskovky, protože máme rádi deskové hry. Takže je tam jako fakt hodně jídla, takže na každého se dostane. Takže jestli budete chtít někdy přijít, no tak když nás tak pozvete, že jo? No bych moc ráda. To je hezký, že říkáte, že to je, ale ještě jste nás nikdy nepozvali. No, moment, já to udělám, jestli nepřijdete, tak já to vyhlásím. To buďte klidná, přijdeme a velmi brzo. No tak jo. A možná budeme mezi prvníma, no. Dobře. Oni taky někdy jsou ty dobrý věci hned sežraný, to už známe. Jo, to je pravda. Ale to my rádi přijdeme a to bude pro nás ohromný zážitek. Tak jo.
protože my si to vlastně ani neumíme představit. A další věc je, že když takhle vaří, no tak musíte mít obavy o svou linii a tu si držíte výborně, jak to děláte? Já nevím. To je no jíte přiměřeně nebo jíte? Ne. Já to fakt mám jako dobrý. Spousta mých kamarádů řekne, že já nemám stopku. Já fakt mám hrozně moc ráda jídlo a jím strašně moc z takového toho stavu, až když se nemůžete hnout. To znám, no. A, ale tak jako zatím to prochází, ale zase nejsem typ člověka, který by nic nedělal. Já mám fakt velmi aktivní dvě děti, máme psa, máme kočky, máme želvy, to nejsou tak aktivní, ale dobře. Ale prostě pořád něco děláme, do toho hraju skoro každý večer v divadle, takže opravdu se hejbu. Vy máte ten pracovní program nabitej. To jsem právě si říkal, ono taky, to může být docela únavný, když to je hodně, tak občas si musíte trošku odrazit, ne? Je pravda, že já jsem takovej... No ne, tak když se člověk podívá na nějaký období, kdy se vám to koncentruje, tak to je strašný zápřah. Je toho hodně, no. No. Ale já to nějak nedokážu, já jsem extrémista, do všeho prostě na 100%. A co z toho máte nejradši? Prosím, co mám nejradši? No. Nebo co jsou takový vaše oblíbené, myslím třeba z minulosti, nemusíte říkat teď, ale jo. Co jste dělala? No já mám ráda právě, že to je strašně pestrý. Já miluju divadlo, protože mám ráda přímý kontakt s divákem, mám strašně ráda, když reagují diváci na nás, když se s náma smějou, když s námi pláčou, když pak tleskáme si všichni navzájem, to mám hrozně ráda. Miluju koncerty, protože tam mám celou kapelu za sebou a teďka toho bylo fakt hodně, těch koncertů bylo to hezký. Já tam jsem tak trošku sama za sebe. A ty seriály nebo filmy mám ráda, protože je to zase úplně, no. Ty znáte, je to úplně něco jiného, musíte fungovat s kamerou, se světlem pokaždé, třeba co se týče těch seriálů, jo, tak já vlastně nikdy nevím, jak ta moje role dopadne, že jo? Já se vždycky to dozvím měsíc dopředu a to mě strašně baví. Během toho natáčení těch seriálů jsem poznala spoustu úžasných herců, každý den jsem tam potkala někoho nového, takže vlastně si nemůžu vybrat jenom jedno a nechtěla bych dělat jenom jedno, což jo, věřím, chápu. Že tím asi spoustu lidí štvu, ale já prostě nemůžu přestat. Proč byste štvala? Protože jsem všude. Ne, ale to jsou takový teorie. Já jsem si říkala, že bych si vzala nějaký kurzy nutričního poradenství, že když už budu líst i z té ledničky, tak abych vám aspoň poradila, jako co si máte dát dobrý. Ale prostě. Víte, to se tak říká, on nikdo není pořád všude. Není, že ne? To jsou takový vlny a období a má to svou logiku, nějak to tak vznikne, tak to tak je, ono to pak zas tak nebude a pak to zas třeba tak bude. To je hezký, já bych děkuji. Se tím vůbec nevzrušoval, ale vždycky se to říká a je pravda, že to vychází z určitý herecký řevnivosti, protože herci myslejí na to, tam bych mohl být já, nebo mohla být taky já, no ale to bych nebral moc vážně. Děkuju, to no. Je hrozně hezký. No to není tak hezký jako... Je to jasný, ale počkejte, a teďko budete v Talentu a pak budete u konkurence ještě, že jo, nějaký tam se něco dovádí. Ano. A to vás taky baví, tak kde dělat tu porotu? No, já jsem, tohle je vlastně poprvé v životě, co budu dělat. Jo, to budete dělat poprvé. Aha. Já jsem předtím dělala porotu trošku v jiné show, takový jako takový zábavný show, taky, ale tam vlastně nešlo o takové to pravý porocování, protože jsem hodnotila profesionály, který prostě, kdyby vypadli, tak mají práci už na vysoké úrovni. Ale tohle je vlastně poprvé v životě, kdy hodnotím, nebo ani ne, že hodnotím, ale můžu změnit svět, alespoň na chvíli někomu jako opravdu. A bylo tam, my už to máme natočený několik dílů, takže bylo tam opravdu spoustu úžasných, a to nekecám, úžasně talentovaných lidí, úžasných zpěváků, tanečníků. A je to obrovská zodpovědnost, protože víte, že svým ano nebo ne mu můžete prostě buď ublížit, anebo mu hodně pomoct. Ano. Takže to byla velká zodpovědnost, ale na druhou stranu to, že jsem si sama tou soutěží prošla, tak vím moc dobře, jo, jaké to je. Jo, takže to jsem je si spíš myslela, že by mě mohli brát jako takovýho parťáka, který. Ale to je pravda, že ta vaše zkušenost to je celkem výjimečný u porodce v té soutěži. Jako dokonce bych řekl nejen v Česku. Jo, a to může být jenom ku prospěchu a pro ty soutěžící taky, no. Já si myslím, že jo, že vlastně jsem se po 13 letech vrátila. Já jsem z vás dneska si to psala nějak na Instagram a dávala jsem si dohromady, co jsem za těch 13 let zažila. A opravdu... Vy jste si to dávala dohromady na Instagramu? Já jsem dneska dělala takový příspěvek, protože se blíží vysílání Talentu, že jo, tak jsem tam dávala nějaký příspěvek o tom a vlastně během toho, jak jsem to tam psala, tak jsem si uvědomila, kolik věcí se za těch 13 let stalo, kolik rolí jsem odehrála, kolik koncertů jsem odehrála. A tak jsem si říkala, že jsem vlastně ráda, že jsem po těch 13 letech se tam mohla takhle vrátit. No to jo, tak to je neobvyklý. Tak vlastně. Martin, vy jste taky dneska si něco psal na sociální sítě? No, nepsal asi. Nepsal, já taky měl dneska volno. Dneska.
To jsem napsal, že sem jdu, a pak jsem si říkal, to nebudu psát. Možná večer napíšu, že jsem tu byl. Snad se nic nestane, no. Jsem stál na nervy, pe lidi tam, co je Honza, kde je Honza. Snad to vydrží. Oni jsou tady všichni. No, ale, nebo vy jste nám slíbili, na konci nám tady ještě zaspíváte. Zaspívám, ano. Tak se budeme těšit. Eva Burešová. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Martin Vaněček. Martin Vaněček a jeho krajta. Broučku, jak se jmenuje? Citron. Citron, jak on je žlutej, no. Prosím vás, tak co pak je? Jste se měli prohodit asi. Já. Že jo? Aha. To prohodíme. No ale on, no, ta není jedovatá. Ale je velká. Ani ne. Není velká. No, ale Martin Vaněček je specialista na hady, tak nám vzal takovou ukázku citrona sebou. A kolik vy chováte hadů? No, máme jich poměrně hodně. Teďkonc asi něco přes 80. Máte 80 hadů někde? Kde to máte? V terarijní místnosti. Ne, ale myslím, čtvrt mě zajímá. Jo, takhle. Jo, čtvrt. Odkud jste vy? No, dnes jim řekněte, kde máte ty hady, hele. V Berouně, kousek no, od Berouna. No dobrý, tak to je docela dobrý. Tak to 80 hadů, jo? No, z toho tak 1/3 jsou i zachráněný hadi, který by u chovatelů, který se k tomu nechovají úplně dobře, asi nepřežili, takže... Ano, a tohle je krajta? Ano, a ty jste přišel jak? Tu jsem si koupil, tamhle dokonce můžu pozdravit kolegu, který mi ji přivez. Aha, dobrý den. Děkuji. Co se bude dít, nebo... Tam je nějaký překvápko ještě. Já jsem nějaká to... zmije, nebo něco? Ne. Nic jedovatýho. No, ale takže tu jste takhle... Tu jsme koupili jako miminko, tam měla asi 60 cm a takhle nějak trošku povyrost, no. No, a kolik mu je teďko? Teďkon z 5 let, je to ještě furt miminko. Prosím vás, dokdy je had miminko? Vzhledem k tomu, že ty krajty mřížkovaný žijou až... Klidně 50 let, tak docela dlouho ještě. 50 let, že jo? Ale ona není jedovatá takhle ne, ten jazyček. Já však, když vidíte ten jazyček, tak hned má pocit, že bude očkovaný. Jak... No, je... no. Vypadá to, že citronek nežral dneska. No, nežral, no. Nežral, ne. Aha. A co on žere, co bychom mohli dát? No, nějakou... Já bych to nedělal hlavně. Ne? Protože on ty... Citron, ale všeobecně ty hadi mají trošku problém s tím, že vlastně jak se najedí, tak vlastně šmejdějí a hledají další kořist. Jak to? Požrádle? No, oni by se dotáhli něčím, jako když si dáte třeba zákusek ještě. On se had dotahuje, to je pěkná dílka, než on se dotáhne, tak to je zákusku. No, mohl by vlastně takhle, stačil by mu třeba jeden potkan, ale taky třeba by si jich dal 5. On by si dal 5 klidně. Potkanů? No. A zatáhl by to tím pátým teda, jako, nebo? No. Jo, ale když on vidí potkana, tak na něj zautočí sám? Jo, úplně bez problému. To jediný problém... No než, kdybych ho pustil na půdu a čekal, až to tam vyčistí. Mohl by si to najít, pak by byl problém, ale najít toho hada třeba. To by mě bylo jedno, hlavně, že je klid. No tak v tomhle případě jo, to, on si to aktivně najde sám. Jo. V momentě teda v terárku, kdybychom mu dali toho hada, teda hada. No v terárku. No, tak ho dá do kouta a tam ho sežere, že jo. No, ale když se bude slíkat třeba, tak ne. Tak to může odmítnout. On, když se bude slíkat. Jak dlouho mu to trvá, než se slíkne? Většinou týden. On se týden slíká. Týden se slíká. A pak se týden oblíká, tak to máme 14. Je to dlouhý proces. Se oblíká jako já dlouho, ale... To já taky, no. Ale počkejte, a byl nějaký had na kunu? Na co? Na kunu. Klidně, tenhle už by možná kunu taky zvládnul. Tenhle, jo. No.
A který by byl nejlepší na kunu? Mám doma samičku, která má teď zachráněnou, která má 4 metry, ta by byla nejlepší na kunu. On vyloženě chce ke mně. Jo, chce. Celou dobu. Jo, ale neměl jste nějakou myš? Jako ne k jídlu, myslíte, ale... Myslíte, než jsem sem šel, jestli jsem si... Teda ne k jídlu. Já si ještě ohřeju myš a pak jdu na představení. No, tak ono tam berouně žijete asi s těma hadama, tak jako nějak na hromádce, že jo? Je, no, za prvý a za druhý, jako to ohřeju si myš, to je docela jako zajímavý jako námět na další povídání, protože my můžeme krmit vlastně živou anebo i mraženou potravou. A když tu mraženou musíme uvést do té pokojové teploty, tak občas s kolegou to zahřejváme trošku. Ježišmarja, ne, detaily. Jste hodnej, že jste to vyplnil. Že lezou střeva všude. No, ne, ale počkejte, s tou kunou by to bylo zajímavé, protože kuna je ohromný problém, jak ji chytit, že jo? No. Ona je chráněná, když jí sežere had, tak za to nemůžu. Ne, nikdo za to by za to nikdo nemohl. Já řeknu, já myslel, že ho jsem dala veterinář. No, jako. No, ano. Nebo se připlazil sám. Nebo se, to si příroda řeší sama. No. No, že tu máme krajty 4 na půdě, co? No. Ale, a krajta by to taky zvládla, jo? No, bez problémů. Tam tím směrem, tam. Jo, jo. Taky, radši. No, to je takový antikovidák. On vás jobne a jste očkovaná. Ale, no ne, ale jestli je nějaký speciální had, který by byl ještě lepší na kunu. Jako zrovna na tu kunu konkrétně. No, to je jedno. No ne, tak zrovna ty krajty. Ty krajty mřížkovaný, tmavý, ametistový, to všechno vlastně z Indonésie, tak ty zrovna tam žerou poměrně dost podobný minimálně zvířata těm kunám třeba taky. To by se dalo zkusit na veverce, ne? No to jo. A to je taky chrán. No jasně. Jo. No to je jedno, no, to je jedno, jasně, jo, tam, no, tady je had někde na půdě, tam je veverka. Tady jsou hadi, tady jsou veverky, jo, tak to dopadlo. Jo, jo. Ale, dobře, ale on jí chytne jako? No, chytne. Zubů má poměrně hodně, ukazovat to radši nebudem. Ne? A ne. No, on by se naštval. On by se naštval. Ježiš, to nedělejte. Ne, to ne. Zubů má hodně a má je zahnutý, takže vlastně slouží jako takový první rychlý přichycení. Než ten had obtočí tu svůj kořist. Prosím vás, no. Všim se si, že on furt je strašně tíhne. Asi. To vypadá, že jako on by rád taky něco řekl, nebo co. Ale oni mají tu spodní čelist rozdělenou. Jo, je to tak, tady dokonce, když se podíváte, tak no, je to... No, opatrně, ať ho nenaštete. Ne, to nevadí, ale takhle to je vidět. Jo, teď je to vidět, je on to má kde rozřízlý. Jo, jo, jo. Čili tím se mu zvětší ta tlama ještě. Přesně tak. A může na, vlastně ulovit daleko větší kořist, než je on sám. Prosím, tady... na druhou stranu. Jo, jo, jo. Pojď. Ty jsi neslyšel? On je slušně vychovaný. A čeho vy se bojíte, pořád? Já se bojím. No. Ani ocas? To zvládneme všichni tady. Čekajte, jak on je dlouhej? 2,5 metru zhruba. 2,5 metru? No. On se dá používat zároveň jako měřidlo. No že? Jo, ale dá. Teď právě jsme před chvílí s kolegou vlastně řešili, jak má dlouhou... Užovku bíčí. Užovku bíčí? No. Jo, on je jako kolega, on, no, já myslím, že tenhle má užovku bíčí. Ne. No. No, ale počkejte, a on teda tenhle ten, tady on má úzký krček a všechno, on sežere potkana, tenhle ten? Ten sežere středního kohouta. Jako takovýho kokrhavýho? No, takovýho kokrhavýho, takovýho kohouta. Kikirikýho? Kikirikýho. Třeba... Když, tenhle ten? No, tenhle. Když si zlomí nohu, co s takovým kohoutem pak? Tak pak... A já bych to chtěl, jak ho žere teda. Já tam ale nemám kohouta. Já jsem... No, radši jste mu přinesl nějakou Ne. Tam je jiný had. Ale počkejte, jako on rozevře... Tak on to kohouta neřebu škrtí? No přesně tak. Chytne ho těma zubama, těma si ho přichytí a v ten moment v rychlosti musí obtočit. Obtočit. To kohouta, zaškrtí. Ten padne. A on ho do sebe nasouká celýho? Celýho. Většinou, a když jsou, jako, když jim to trošku pálí, tak od hlavy. Problém je, tam je poznat i ten had, když je trošku blbej. Tak ho tahá odzadu. To je blbec. A ty ručičky se tam různě tak, nebo křídla. Jo. Ale chytrý ho bere od hlavy. Ano, přesně. A teďko on ho sežere a musí být vidět, že má v sobě kohouta, ne? Je to vidět. Dá se identifikovat čili pro i to zvíře. Čili on vám může kokrhat vevnitř ještě. No, teoreticky by mohl. Ty krivý, no, už si prdeli. No. To je něco, a co tam máte? No,
Ukažte to. Na druhou. Tak ona Eva ho podrží a podíváme se tady. No to můžu vlastně vytáhnout. To můžete tady na to, no. Tohle jo. Kam jedem? No, takhle jako... Tak udělat takový hadí pohyby. Jo. Mě by zajímalo, jak by reagoval na hadí ženu. Jo, tohle je takový malý. Tu si vyndejte klidně. Mám se ho vyndat, no, jo? No, vyndejte si ho. Teda jí. To je samička. A co to je? To je krajta královská. To je krajta... Měsíční miminko naše teď. Brouče. Nebude jí to vadit tak, že... Ne. Ona, když se bude cítit jako v ohrožení, tak se tak stočí do klubíčka. Ne. Hmm. Ona se schová před váma. Jo. To je krajta královská. Krajta královská. Taky ke mně, oni ke mně... Jo, ale krajný, strašně, jo. Jako. Já promluvím o něm. No. Ale... Tohle je miminko. Tohle je miminko. Jak bude velká? 1,5 metru maximál. Maximál, jo. A za jak dlouho? No, za, jako když se bude, když bude dobře žrát, bude, nebude dělat problémy, tak by mohla být v této maximální velikosti tak klidně už ve 3, 4, 5 letech zhruba. A taky bude, když to všechno dobře půjde, žít třeba 50 let, jo. Tenhle had takový do 30 maximálně. Jo. Máme třeba korálovky mexický a ty žijou třeba 10-15, jenom. Jsou takový chudáci trochu. No chudáci, co by za to lidi s psama dali, kdyby... No to je pravda. 50 let. No tak já ji dám zpátky. A kde jste ji sehnal? Tohle se vylíhlo už u nás. To se vylíhlo v Berouně, jo? V Berouně. Čili to je krajta královská berounská. Ano. Celým názvem. A vám se tam takhle líhnou, tak to se tam mají dobře, když se takhle líhnou. Jo, právě. Jo. Nejenom, že nás to baví, ale právě na tom je pak, myslím si, ten chovatelská ta největší odměna, když se vlastně ty hadi jako namnožej, to je začátek toho celého procesu. Zazimovat toho hada, odzimovat, nechat na ní, ať se... S tou zimou, no. Promiňte. No. To mě zajímá, jak se zazimuje. Jako on potřebuje stuhnout, ne? On trošku potřebuje stuhnout. No. A to je vlastně jakoby co největší přezvěst toho vlastně, že zase přijde to oteplení, ta hojnost té potravy a to zvíře pak se má půjde roznožit. Takže my to musíme samozřejmě v zajetí udělat jako uměle, kdy to zvíře nebo to terárko zhasneme, stáhneme teploty. U těch krajt královských třeba je minimální teplota 17 stupňů, níž by neměly klesat. Minimálně 17? 17, což je docela hezký to je ještě, docela v tom by se dalo žít, no, ale pak máme... To se dá být v zimě docela dobře i pro lidi. Dá, ano, ale horší jsou, máme ještě užovky amurský, ty mají vlastně rozsah vlastně areálu až někam do Ruska, no a ty bychom museli správně dávat třeba do lednice. Jo takhle, že... Nedávám je tam. A že byste měl jednu lednici jenom na hady. Na hady, vlastně. No. Vyhážete zeleninu... Pak se večer člověk splete a hodí do vody dole a... Vyhážete zeleninu a do posledního šuplíku většinou by tam mohla být užovka. Mohla být užovka. No a jak dlouho to je? To zimování většinou je tak na 2 měsíce. Pak se to, mezi tím vlastně to zvíře hibernuje. No. A potom vlastně postupně zase, ježiš, zase se odzimovává postupně, jo, že ta teplota nesmí vlastně vylítnout jako rychle. Aha. Takže postupně ji zase zvyšujeme na tu standardní jejich. Pak začneme předkládat potravu, aby tam došlo k té hojnosti a jak se... Aha, tu utíká. No, teď se protáhne, ona je malinká, tak jak často bude takhle v televizi, ale... To je pravda. Nechám jí prostor. Ať se takhle, tak pojď broučku, já tě dám zpátky tady, no. To tam je kůra, jo. No. No. No a takže se odzimujou, oni se nažerou, pak na to vlítnou a... No a pak vlastně my další 2 měsíce čekáme vlastně, než... Další 2 měsíce čekáme, než vlastně ona vyklade... Já se nemůžu ani dívat. Je to tak, že když ji nevidím, tak ona mě nevidí taky, že jo? No jo, určitě. Jo. Stejně měla asi centiák odzad, ale to nevíte. Naštěstí jsme ji rychle stáhli. Citron byl na vás nabroušený. Ale pane Vaněčku, promiňte, taková delikátní věc, trošku je to mimo ty hady. No. Vy máte tady ty. Tohle to? No. No tomu se říká snake bite. Jo, ale vy toho je máte to tam hodně? No. Ne, a není s tím problém nějaký? Teď jsem byl na rentgenu, protože jsem před týdnem měl zánět dutin. Měl jste zánět dutin. No a muselo to ven.
Takže byl s tím problém. To šlo ven a zase zpátky? Zpátky. Tohle blbě, to jsem měl čerstvě píchlý. Trochu to bolelo. Co, tohle? Tohle, no. Jo, ale ne, že tady to máte jako to hodně. No. No a když vy jste to musel vyndat. No. A pak jste to dával zpátky, no. A kam jste to tam dal? Do těch bodanců, co tam je vlastně. To jste... máte bodance? No jako do těch děr, řekněme. A kde to máte? Ty máte jako ze zem? To je? Jo, takhle. To muselo bolet, ne? Bolelo, no. Máme i tetování všichni. No tetování má kde kdo, ale tohle to jsem nevěděl. No, a tohle zrovna bolelo nejmín. Jo, ale že to jsou taky paličky, jako... Kuličky. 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 A tady jsou hroty? Jo, to jsem ani nevěděl. No a tady taky? Jo, tady jsou ty v uších ještě to. No. Ne, ale ty paličky, to si představuji, když chytnete chřipku a hodně smrkáte a kejcháte. Jo, já jsem se toho taky bál. Tak to úplně bubnuje, ne? Bál jsem se toho, to byl jediný piercing, kterýho jsem se bál, a v pořádku. Jenom člověk musí vědět, jak si to správně čistit, aby dokázal... No dobře, mám rýmu velkou a smrkám, tak jak čistit, no. Tak smrkám, jen to sviští, ne? Utřu hadem a dudám. No. Ne, ale že jsem si říkal, to může být bolavý, teď to máte tam vevnitř ty záseky. Tak... No není, to bolí první tak měsíc. Ježišmarja. Maximálně. To bolí měsíc. No, no. A když vás kousne tohle, jak je to horší? Já vím, no, tak já nechci ani mě kouslo. Ne, to já taky tohle. Nechci, ale... A máte ještě něco na sobě takhle? Všechno na obličeji. Na obličeji. Tetování různě. Tetování, to je nuda, už nesmí. Jo, ne, tady to začíná končí. A v tom uchu je to taky zajímavý, že vy tam máte vlastně ještě jeden otvor takovej. Jo, jo. Takový jako... Takový větrací. A proč? Proč? Líbilo se mi to, jenom jako designové. A tohle to opravdu, tomu se říká snakebite, takže snakebite, to sedělo jako kimiči. Jo. Mm-hmm. No a máte partnerku? Mám. Jo. Dokonce některé holky se na to dají balet. Je to stejně roztomilý v té určité sféře lidí jako malý štěňátko. Tak já mám třeba velkou krajtu. Počkejte, jak štěňátko? Jako, že vy jste štěňátko, že máte Ne, Ježíš, to na tohle mě neužije, ale to ne. Ale jako většinou taková ta balící hláška, nebo vůbec ten content hlavní, že nabalíte holku třeba někde na procházce, že máte roztomilý štěňátko, tak se dá nabalit holka i na hezkýho hada. Třeba. Ne, to na hada, no, jo, ale se ptal kvůli těch paličkách. No tohle, my jsme furt u těch paliček. No ne, co říká toho partnerka, ten palička. Jo, ne, to má... Pap, a ona je celá od krve, že jo? Možná čerstvě po tom piercingu, to by bylo možná. No, že jí to poškrábe, jako. Jo, no proto tady mám kuličky a ne hroty. Jo, vy jste tam původně měl hroty. Měl, no. Jo. Ježišmane. Ne, to je zajímavé. A i v tom nose. No. Tam jste měl taky hroty. Ne, ten je novej, tam to jsem radši ani nevyndával. Jako ještě. Ten nos je novej? Ne, ten nos ne. Ne, ty hroty. Ty hroty. Aha, ne, to je zajímavý, tak ono, je to taková impozantní jaksi symbioza. Má to tam nějakou souvislost. No, že jo. Když třeba jdeme na terarijní burzu, já musím sklidit toho hada. Kam jedeš? Děkuju. Vy jste říkal něco, když jdete na tu burzu? No. No, říkal jste, že? Jo, že když jdem na... No, já už stejně nic nevím, počkejte. Ne, šlo o ty paličky s těma hadama. Jo, no, že když jdem na tu terarijní burzu, tak je tam hodně jako lidí, kteří mají nějaký takový jako tuning. Jo. No, že je to taková poznávací značka. A to jsem rád, že to vím, je to pravda. Potkám na ulici a si řeknu, že má ty hadazy. Jo, ano. Většinou jo. Většinou je to pravda. To je zajímavý. Je to tak, no. No a ono to teda vyžaduje vlastně i od té partnerky, jako sebou Budešovou byste asi nemohl žít, no. No to... Teda vy jo, ne, ale no, ona ne. Ona se mnou ne, no. No, asi... no ne, tak ta žena, která má pochopení pro hady, to taky jako... No ze začátku to bylo takový, co máš doma, 80 hadů a ty, dva psy. A říkám, tak tady je to klasika, normál. No. A... Půjde to, nepůjde, no šlo to, že jo, jde to, no. A už nemáte ty dva psy, evidentně, ne? Mám, dokonce jsem přikoupil třetího. Jo. Jo. No. No tak oni pak ty lidi na tom lpí, na tom svým zvířeti, tak jo. A tahle by sežrala menšího psa takovýho, když se žere kohouta. Asi jo. No. Ale ono jim to podle mě, ono by mu to jako nevonilo. A takhle, když on se žere kohouta, jak dlouho pak nežere? No tak zrovna si to nemusí pak žrát třeba celý měsíc. Celý to ale prakticky. No je, že jo? Celý měsíc. Teď si vemte toho křečka, který ho krmíte skoro dvakrát denně. No. No a hada, který se nakrmí jednou měsíčně.
To je ideální mazlíček. A já bych dal toho křečka tomu hadovi. No já taky. A nemusíte krmit křečka. A po křečkovi jak dlouho nežere had? Určitě celý den, ne? No to tady v tom případě... Ježišmarja. Jak dlouho mu vydrží křeček? Jako... Ne, ta je šťastná, že je tady. Co je, jo, takhle. Tak tě zaklopíme, hele. Ona už je i vzdorná. Ne, ale třeba když si dá křečka nebo potkana, tak... Trávení tak týden, týden. Zhruba. No, tři dny až týden. A vy to poznáte, že už jako... Většinou ten had zvýší aktivitu a šmejdí zase po terárku, co kde se hne. A dokud jako tráví, tak leží a tráví. Leží a nevíte o tom hadovi nic. To samý, když se slíká. No a tak tomu závidím, že si dá kohouta a měsíc má nažráno. No, já taky. My jsme většinou u té lednice, že jo? No. A člověk, no tak... Ono je to taky, ono ho vidíte v něm a ono ho posunuje, že jo, v tom těle. Jo. Je to tak. No. Těma svalama si pomáhá vlastně a tlačí ho do žaludku. No. Ale všechno to v něm zůstane. No, ty enzymy se pak postarají o svý, natráví to hezky. Prosím vás, znáte tu hlášku z toho filmu S tebou mě baví svět? Prděj, hadí? Prděj. Jo. Obzvlášť ty velký, teda u toho se to násobí, já jsem měl kraj těch jako, mamů. Je to zvukový? Zvukový. No. Ach toho, jako... No, ne, je to takový jako v noci, že se to ozve a teď člověk si říká, sakra, kdo to byl? Jo. Kdo to byl? A teď jdete po stopách toho výbuchu. Ale to je zase výhoda, že vy kdykoliv můžete říct citron a nech to... Jo, to je pravda. Ale oni opravdu takhle prdě, jo? Obzvlášť proto, aby hydratovali vlastně třeba tu kůži před svlekem, tak jsme je dávali koupat, že napustíme vanu. A toho hada vlastně dáme do té koupele, on se bez teda šamponu samozřejmě, do vlažné vody, on se jako vokoupe, nahydratuje to tělo, tu kůži, aby se mohl dobře slíknout. No a při té příležitosti občas, většinou dost pravidelně, vykoná tu potřebu. Takže když vlezete pak do té koupelny, nejenom, že je to samozřejmě cítit. Zajel nám pravidla aparatury. Nejenom, že... Jo, už se zahák. Tak počkejte, já vám ho odháknu. Dobrý. Ty, bláho, on má docela sílu, ale... To se děkuju. Nezdá. Není zač. Totiž nerad, abyste ho tady zapomněl. No, čili on se tam takhle okoupe. Jo. A udělá tu potřebu. No. A při té příležitosti právě první moje ta koupel s tou krajtou tmou, když se koupal, tak říkám sakra, co to bylo, tak jsem tam nalítnul do té koupelny a teď jsem to viděl, slyšel, byl jsem zděšený. Ale od té doby můžu odpovědět na tuhle otázku. Jo, no. To takhle je, no to je pozoruhodný. A ještě vejce bych vám chtěl ukázat. Jako... Odhadu. Jako tak. Jejich vajíčko. No. Jo, mám to brát do ruky? Nemusíte. No, dejte to sem. Jo, mám to sem. Chtě to vidět. To je jejich vajíčko. Jo. To je... Ne, od toho ne, to by bylo větší. Jo. Tady tohle je od užovky červený. Aha. Tady tyhle ty krajty mřížkovaný mají větší vejce než slepičí. Takovýhle koláče. No, to se nedá jíst? Já myslím, že by to nebylo dobrý. Krajta na měko? Nezní to špatně, ale myslím, že to nebude dobrý. Asi na krajty na měko. No ne, tak on je to takový exotický svět, ale nic. Když no, tohle řekněte v Indonésii, že jo? No. Tam by to sedlo možná, no. No to je pravda, ale... No a ona je nějaká burza, kde si můžete sehnat ty hady. Jo, taky. Jo. Ale to není tak jednoduchý. No, je i není. No. Důležitý je si zjistit hlavně co nejvíc informací a pak třeba můžete dojet na největší českou burzu tady, aha, na Chodově. A tam si ty hady pořídit, no, nebo další exotický zvířata. Prosím, za co stojí takový citron? Takhle už dospělej, takhle. No, asi podobně jako to mládě. Myslím si, že ta cena tam zase extrémně nenarůstá. Ne. Ta 3,5 tisíce. 3,5 tisíce? A ono se to nezhodnocuje, já mu dávám žrádlo a všechno a nic, jo? No, člověk by to čekal, ale myslím, že moc ne. Ne. On není takový zájem o ty velký hady. Není. Nebo aspoň tady u nás v České republice. A který je nejdražší? Nejdražší? Ty bláho. Tam to jako, může to skákat do velkých jako cen, ale třeba strašně zajímavý jsou krajty novogvinejský. Ty jsou třeba kolem 80 tisíc už potom. Aha. No a jsou i dražší hady teda, no. Ale to... A třeba Hrozný Královský? Tak to je zrovna takový basic had, jako třeba tady ta krajta Královská, takže ten se dá sehnat i za 600.
Jak je na tom hrozný s kunou? Dospělá samice s 2,5 metrama, myslím, velmi dobře. Jo. Kor, kdyby nežrala tak 3 měsíce. Takže bych koupil 3 hrozniše za 18. No, jo. Pustil to na půdu, zavřu. A nemáte kunu. No a hrozniš, aby mi nevlez do baráku, že jo? No. Hrozniš je nebezpečný. No, jsou víc nevyspytatelný. No. Jsou takový jako... No nepotřeba mě v noci najdou, rdousil někdo, jako, že místo kuny by si dal mě, jo, ale no. Kdybych tam dal 3, tak jí chytne, ne? To asi by zvládli, no. No. To si myslím, že bez problémů. Tak výborně, tak díky za recept. Martin Vaněček! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Bez zábradlí nebo u televizních obrazovek, ale na závěr nám ještě zaspívá Eva Burešová. Citron na ramenu by byl rád. To by byla ozdoba. Myslela, jak jsem tvrdá holka, ale to jsem fakt jako nedala. Something.
Babudešová. Eva Budešová. A dámy a pánové, to je pro dnešek opravdu všechno. Těším se s vámi zase někdy na shledanou a mějte se krásně.